nejlepšími v celém závodě. Ano, vítězství si připsal v barvách Premy Frederik Westy, ale závodníci ART se protloukali pořadím dopředu. Dařilo se jim bojovat a předjíždět a Viktor Martin ve finále nakonec bojoval o vlastně téměř i o vítězství. Nakonec z toho bylo druhé místo v cíli, ale oba dva piloti ART zejména velmi silní na brzdách, jak už tomu u monopostu francouzského týmu bývá zvykem. Všichni se řadí do svých startovních pozic a hlavní závod Formule 2 začne již za pár sekund. Červená světla zasínají a hlavní závod Formule 2 na italské Monze je právě teď odstartován. Theo Pourchaire drží první pozici. Měl dobrý odjezd Roman Staněk v souboji s Isaacem Hadžarem. O celkové třetí místo Pourchaire pod tlakem. Oli Berman to tam na něj zkouší po vnější stopě. Kontakt, ve kterém je Roman Staněk, ale ustojí to. Teď se vydává zpátky na trať na první pozici, ale musí samozřejmě vrátit 2 místa, což také dělá, ale aspoň drží tu třetí pozici. Ale Staněk pod tlakem Viktora Martina. Mezitím Oli Berman útočí na první místo Thea Pourchaire. Oli Berman se dostává do čela závodu. Tady na italské Monze Oli Berman vede. A Roman Staněk znovu pod tlakem, je to tam tvrdý souboj s Viktorem Martinem, nakonec tam byl Staněk maličko zavržený, teď se tam předtím tlačí Frederik Westy, kterého ovšem Roman Staněk tlačí až na dráhy Westy v kontaktu a nakonec v kolizi. Frederik Westy bourá do svodidel v nájezdu do první zatáčky Lesmo. To byl tvrdý souboj s Romanem Staňkem. Roman Staněk se snaží ubránit svoji pozici po startu hlavního závodu. Teď je čtvrtý, dostal se před něj Viktor Martin. Sám Roman Staněk byl v problémech hned v první šikaně, když tam byl vypoklonkován některým ze soupeřů a na trať vyjede safety car. Tak první dramata máme za sebou. Oli Berman nejprve se zařadil za Thea Pourchaire, ale nakonec našel cestu dopředu. I jeho týmový kolega a včerejší vítěz Frederik Westy se pokoušel dostat směrem nahoru, jenomže nakonec končí v nájezdu do první zatáčky Lesmo po tvrdém souboji s Romanem Staňkem. A tohle je Staňkův týmový kolega Kleman Novola, který se nachází v kačírku a tím pádem také ze hry venku hned v prvním kole hlavního závodu Formule 2.